Rozhovory s hudebníky, kteří se hudbě s láskou věnují. Povídání s herci, kteří duše diváků nutí k zamyšlení, ale hladí je i laskavým humorem. Setkání s tvůrci, co jdou ruku v ruce s pokorou, aby předávali víru a naději. Ten váš vztah je samozřejmě naplněn, ten je úžasný. Nejen takové hosty můžete pravidelně nacházet v pořadu Jak potkávat svět. Já jsem vlastně z toho koncertu ve svých 18 letech vyšel jiný, v jiné mentalitě, v jiném nastavení, než jsem do něj vešel. Nechte se pozvat i v postním období na rozhovor s jedním z nich. Tentokrát bude hostem Jiřího Pavlici Tomáš Hanus s rodinou. Tohle nám pomohlo vidět, že to je možné. Ve čtvrtek od 20:30 večerní na televizi Dobrých zpráv.